vždycky je nejzajímavější improvizace. The town where I'm coming from, there used to be a really big glass tradition. Everybody was involved with glass. And then the factory that I used to work with for 25 years closed down. And coming here for me is like coming home that I lost. Ten materiál je samozřejmě úžasný, že jo? A má takové vlastnosti. Jaký žádný jiný materiály nemají, že jo? Já dělám se dřevem, s kovem, s porcelánem nebo projekty baráků a sklo jako takový prostě je nenahraditelné. Taková ta idea, nebo kam to cílí, je, že bych se nechtěl dožít toho, aby český umělecký řemeslo jsme nakupovali v supermarketu. My jsme si v podstatě vzali klasickou technologii odlejvání kovu, která je typická pro tuhle firmu. A tu jsme převedli stejným způsobem do odlejvání skla. Takže vlastně vznikají artefakty, které mají stejnou podobu jako odlitkový lustry nebo svícny, ale mají takovou, jsou tak odlehčený tím křišťálem. Jak tím křišťálem proniká to světlo, tak ta hmota toho kovu je najednou odlehčená. Já sice poprvé nejsem na IGS, ale letos je to pro mě poprvé, protože můžeme dělat státu dohromady, protože spolu děláme už kolik? Přes 30 let. To neříkej, už strašně dlouho. Občas máme různý názory, ale vždycky to musíme nějak sjednotit, aby to prostě bylo to, co má být. Vždycky je to o tom dialogu. A když se ty lidi umějí domluvit a umějí jako respektovat ty svoje názory, tak pak to vždycky vzniká z toho dobrá věc. Já jsem poprvé v životě nejspíš ve sklárně, tak mě to zajímalo, jak to vypadá celá ta technologie. Mám takový ambivalentní vztah, líbí se mi to, že to je průhledný a s nějakýma průhlednýma věcma pracuju, ale to sklo je jako fakt divný tím principem. Tak jsem byl zvědavý na to, jak to vypadá. A je to fakt docela jako teplý. Všechno jde. Jde to dobře a hladce a cokoliv si vymyslím, to mi splnějí. Takže pro mě je to moc příjemná práce celý. Já používám fotoluminescenční fritu do těch objektů a ta vlastně funguje na principu toho, že ona přes den jako je v podstatě neviditelná a nazbírá si do sebe jakoby světlo, které potom, když se setmí a nebo v noci, tak potom jakoby vyzařuje zpátky. Takže ten objekt v podstatě sám o sobě svítí. A je to první IGS a je to největší dárek k mým narozeninám, který jsem měla prvního. A pro mě to je splnění prostě teenagerovského snu. Jako. Protože já, co jsem začala studovat někdy v 15 letech a dozvídala jsem se o tom, o těch akcích IGS a umělcích, tak prostě jsem si říkala, jo, jednou. Je m'appelle Yon Gyeong Kim et je suis artiste. Il y a une forme d'assiette de couleur. Après, j'ai choisi une certaine position de ma vie courante en France. La notion de verre, on est en train de perdre. Je pense qu'il y a tous les, par exemple, le symposium, toutes les villes novibordes. Qui est vraiment vivre avec une sorte de site, énorme site pour vivre en verre. Enfin, pour moi, c'est, je sais pas, pour être ici, c'est magnifique. No, já tentokrát budu dělat takovou tu nejjednodušší záležitost. A sice nějaký krásný dámský hlavy. Já už nemám rád takový to umění, víte, že to je takový všesvětová znalost dějin, že jo, a my se máme spíš bavit, protože na tom světě nejsme tak dlouho, aby jsme zbytečně ztráceli čas. Koukám na to sklo, v čem je jako ono nejosobitější. A pak jenom hledám formu, ve které by se tady ta jeho mimořádná schopnost na největší míru mohla uplatnit. Čili nejsem já ten umělec, ale umělec je to sklo.
a já mu jenom dávám příležitost, aby ono mluvilo co nejvíc a nejdokonale za sebe.